Jsem Marek Holý, ahoj všichni, a ve filmu Milion hraju Pavla, což je manžel Jitky, Lucky Polišenské. Pavel je dobrácký, ale vzdělaný člověk, ale přesto věří různým konspiračním informacím, jako třeba takovému nesmyslu, že Země je placatá. A snad můžu prozradit, ale že to bude mít dobrý konec. No, připravoval jsem se na roli, že jsem studoval různá právě videa těchto fabulátorů. A jedno nejgeniálnější je, když to byl takový dokument, myslím, a tam byli ti plochozemci a pozvali si Remka, kosmonauta, aby mu řekli, že Země je placatá. A on jim vysvětloval, ne, já jsem to viděl z vrchu. A říká, ne, to jste neviděl. Těch videí jsem nakoukal hodně, mám pár oblíbenců a to jako mě stálo hodně nervů teda.